Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Civilizace 6 a z našeho Let's Play za Aztéky. Konečně jsme se někam pohnuli, konečně jsem se rozhoupal k nějakému rozhodnutí a dobili jsme Madrid, tedy hlavní město Španěla. Tak, měli bychom se tím nějakým způsobem zase posunout někam dál. Přilepším jakože rozšířit a rychlejc zase získávat vědu a náboženství, peníze a blablabla, všechno. Tady mi vyskočila spousta zpráv, tak si se na ně podíváme, co všechno je novýho. Já jenom teďka koukám, kde všude on má města. Tady má Zaragozu, Valladolid a Bilbao a tady má ještě Kordobu. OK, Němec se nám začínal nějak rozšiřovat tady nepříjemně. To je nepříjemné. To znamená, já bych docela potřeboval průchod přes Amsterdam, abychom se dostali do Zaragozy. Teď si říkám, jako jestli ho zničit, to je zase zbytečný, že jo? Tohle potřebuju. Do Amsterdamu jsme nastrkali už takových envojů. Hrozný. Zprávy. Zajeli jsme hlavní město Španělska. Máme 3 další obchodní cesty. Super. Ukradli jsme... Kongu jsme ukradli tech. Paráda. Máme, boostnuli jsme rakety a ekonomiku. Housing tady samozřejmě zase chybí jako vždycky. A vypršela nám aliance s Pedrem z Brazílii. Kongo vydal mír z Anglii. A Toronto bylo poraženo. OK, tak prvé. Jo, to už jsme vyřešili Pedra. Aliance je aliance. Kongo, máme alianci. Kongo, jaký máš tak vůbec se Španělem teďka? Jste kámoši, OK. Oni s námi mají blbej vztah, denouncnuli nás. Holy war, you don't know. Jo, abychom měli casus belli v rámci Holy War, tak oni musí konvertovat jedno z našich měst. OK. Zajali město. Vyhlásili válku jednou ze spojených městských států. Dobře. A tohle z toho je, že zajali Capture City from... Jo, dobře. To se nikam takhle nedostaneme. To znamená, my se teďka asi tak nějak jakože... My můžeme jet přes toho, my můžeme jít přes Španěla, že jo? Kdo je? Kdo je Suzerianem? Zjistíme, kdo je Suzerian? Frederik Barbosa. To je prostě taková kravina. On... Já už jsem nad tím tady rantoval minulej díl, ale to je prostě taková blbost. Co máme udělat? Bombardu vytrénu, počkej, netrénu já bombardu. Religious conversion. Kde jste? Tady jste, hele. Co kdybychom? Ty máš taky holy site. Tak. Pojedeš sem, OK. Hele, tady máme ještě jedno, můžeme upgradeovat mušketýra. Dobře, super. To můžeme upgradeovat na field cannon, až bude potřeba. Tak, co tady? Tady tebe teda povýšíme.
Provýšíme, povýšíme tebe, asi stáhneme sem a opevníme, tebe opevníme. Opevníme. Ty se vydej sem. Ty se vydej sem, opevní se. Ty samoritury, ty přeskoč kolo, hele. Náš špion, špion, Siphoning Founds 400. Zkusíme ještě ukrást tech, zkusíme ještě ukrást tech. Tak a tady budeme konvertovat, budeme rozšiřovat Zedismus. Kolik máme? Dva spready ještě. Dva spready. Ach jo, tak. Nestavím já nějaký distrikt někde? Nestavím, co? Co stavím tady? Temple. OK. Dobře, jdeme dál. Za prachy možná trading route, že by? Z Madridu? No to vlastně ještě není naše, ne? V podstatě jakoby, jako je, ale ono se pak ještě po válce vyjednává s tím, že já si to nechám. Tam je takový to, jakože... Jo, bude to moje. Ne, vrátím vám to. Přeskoč kolo, ty se opevní. Hele, Španěle, mně se nelíbí, že tady takhle děláš, jako tohle, co je tohle z toho? Co tam je? Theater Square, ok. Kolik máš? Builds, dva builds, ok. Pojď to. Není to rozflákaný, já myslím, že to je rozflákaný, ok, tak ne. Ale rozplákaný, musíme opravit. Přesuneme tě sem. Tak jak to vypadá se Zedismem? Trošku se to rozšiřuje. Budeme potřebovat ještě jednoho misionáře určitě, na kterýho teďka nemáme. Trade route. Trader, 420. Oberu, hele. Příští kolo. Dobře, tady tenhle ten parchan, co tady děláš? Apoštole, kde máme? To je guru, apoštole zde. Jen pojď. Zůstaň tady. Ne, to by mi ho zabilo. Přeskoč kolo. To ne, to je blbé tlačítko. To nechci, tohle tlačítko. Tak, tady. Co tady? Jak je tady na to populace? Hele, tady bude trader, super. Jak jsme na tom tady s populací vůbec? Ale jo. Nefláká se nikdo úplně. Tady populace. Tady bych možná mohl postavit farmu, co asi? Asi jo, hele. Jídlo je tady blbé, takže tady postavíme farmu. Tak. Na těch ovečkách asi taky by to chtělo něco. Jasně, denounces me, ok. Měli bychom jet rovnou teďka na Španěla. Brazílie následuje islám, to není hezké, Brazilové? Brazilci. Kam pojedeme? Hele, Plymouth, to je blízko. Co mi nabízíš, Plymouthe? Rozšíření Zedismu. To je dobrý, to se tady podpoří krásně. 3 zlaťáky. No ale prosím tohle pěkně, 33 kol, jasně. No. Tak jo, tak 33 kol, to víš. No počkej, ale to není Barcelona tu, je to Barcelona tu, to je Barcelona tady, aha. Počkej, to je zrada, to si myslel, že to je jiný městečko. Campoela, musí jít do našich městeček. Campoela, Tlacoplán a Teo. Teo, Campoela, Tlacoplán, to je prašť jako uhoď všechno. Pravděpodobně to dáme asi do Teja. Není prašť jako uhoď, protože Campoela 4 kola, Tlacoplán je 8 kol.
Dáme to do té, protože tam je větší produkce. Jo. Tak. Ještě něco, málo kol. To je takový blbý, že to může hledat tohle do hlavního města, ale podpoříme tohle z toho menší. Tak. Kde je ten parchant? Tak, a ty bys mohl jít do Plymouthu, že? No jasně, do Plymouthu tě pošleme. Není to úplně žádný zázrak, teda. Ale... Amsterdam, Amsterdam, 8 zlaťáků, ale... Lisabon. 8 zlaťáků jako není úplně, ale blbý, hele. São Luís. Jako blbý to není, ale mně se líbí ta myšlenka toho podpoření toho zedismu. No a to je vlastně jako, že on dováží z Plymouthu sem. Ne, že já z Madridu tam. Takže... No a z Amsterdamu bude dovážet, že jo, v křesťanství. Ne, zedismus taky tam je. A kolik je to? 7 kol oproti... 4 kolům. A tady máme víru a kulturu. 8 peněz je 8 peněz. Tak jo. Co kdybychom začali přesouvat lehce naše jedno... Ne, to jsem nechtěl. Že ve Warhammeru se posouvá na mapě VASD a v civilizaci zase šipkama. Takže jsem vždycky to mám tak nějak jako pomotaný. Tak. Co jsem ještě potřeboval? Tady je ta bombarda jedna. Vy jste tady. Proč ty lejoudové jsou tady nasáčkovaný u mě? Uvidíme, jak to půjde. Měli bychom vyhrát easy peasy. Já zase nechci tady... Já potřebuji víc jednotek. Já nemám jednotky... Za víru koupím maximálně rytíře. To je dobré, já potřebuji jednotky. Budeme trénovat jednotky. Dobře, co můžu tady producing. Můžeme si vybrat konečně taky nějaký distrikt. Nový, výborně. A co si ale vybereme, to je otázka. Campus. Nebo commercial. Nebo nebo industrial zone. Industrial je tady v pohodě. Industrial si myslím, že je zbytečný tady stavit. Commercial hub by bylo fajn. Plus 2 zlata z každý... Počkej, jak to tady vypadá? Plus 2 zlata. OK, to je fajn. Campus. Kapus je docela na prd, ale... Abych ho docela rád, ale evidentně je to na prd. Tohle můžeme ve všech čtyřech tady. Commercial můžeme taky, ale připadají v úvahu tyhle dva jenom. My to postavíme, my to prdneme, pravděpodobně sem nebo sem. Kampus mi nepřidává žádný bonus nikde. Co theater nikde. A industrial tady dva. Takže kdybych chtěl stavit industrial, tak můžeme postavit tady třeba. Nebo tady. Takže. Takže postavíme. Tady postavíme commercial hub. Tak, výborně. Kdo se chce hejbat? Ty se chceš hejbat? Ty se opevní. Tak.
No, v podstatě teďka, protože tady potřebuji nechat něco na obranu, že jo, kdyby náhodou něco se semlelo. Sákra, to je hezký políčko tohle, to je hezký. Takže jediné, co můžu teďka postrádat, je dvě bombardy a jedny mušketýři. Případně tady bude třetí bombarda a rytíř. To je docela slabota, hele. Hele, my jsme získali casus belli proti Tomiris. Olala. To je kvůli těm Brazilcům, ne? Že ona překonvertovala. Potřebuju toho. Potřebuju misionáře. Jo, ale to je katolický misionář. Já potřebuji konvertovat ještě tohle město. Ale to se konvertuje samo, nekonvertuje to se to samo. Za 90, dobře, super. Tady potřebuju holy misionáře. Tak, jak ten můj tady? Kam dojel? Nedojel, nikam ještě. Dojíždí. Jo, s tebou, zde, farmu. Jasně, paráda. Tak, to bude super tady. Housing to zvedlo. Takže tak. A... další kolo. Já nemám jednotky teďka, se kterýma bych mohl útočit. Oni chtějí, abych jim dal Frankensteina od Mary Shelleyové. A ona mi dá za to 120 zlaťáků, 133 zlaťáků a tyhle ty jsou luxury, co? Jsou luxury. To je hezký, ale nějak moc to chce, žolka. Takže, sorry. Jo. Katolíci tady, to, co tady ty jednotky? Mně se tady ty jednotky nelíbějí. Co s tím má? Německo obchoduje s Kongem a Kongo obchoduje s Řeckem. Dobře. Tak a my ještě půjdeme, kde jak tady ta populace? Tady je populace a tady jsou populace. Dobře. A my můžeme tady stavět nějaký distrikty, faktory, medieval. Hezký, ale já potřebuji jednotky. Tyka, takže takhle mušketýra. A ty kamaráde, jak jsme tady z housing teda? Jídlo tohle. Jo, a kde máme všude volnou populaci? Zde. A zde. A zde a zde. Dobře. Tady můžeme postavit něco. To asi necháme už bejt a půjdeme sem konvertovat. Tak. Zvláštní ten pohyb. Možná jednu bombardu, ale tak ona se mi tady udělá ta bombarda, takže ji můžeme pak přesunout sem. Tohleto by okamžitě vytvoří infantry, pěchotní jednotku s jedním povýšením. A je problém, že mi to totiž nic nepřidává, vzhledem k tomu, že to je pro modern a atomic era. A my máme zatím renesanci a industrial v podstatě. Tak jak jako přemýšlím, jestli ho poslat na odpočinek pána. Ale co je rozbitý? Potřebuje pillaged amfiteátr. Potřebuje to, já jsem si nevšiml, potřebuje to opravit? No, jsem to tam neviděl. Jak dlouho trvá ta okupace? Dokud neukončíme válku, že by?
To je ten misionář. Tady jde sem, what the fuck. OK. Tohle poličko je taky vtipný tady. Co ještě? Nic asi už. Jo, tohodle. No já v podstatě nemůžu... Já nemůžu na moři. Zvláštní. Do těhle soubojů jsem úplně ještě nepronikl. Co chceš? Ty chceš mír, jo? No já teďka stejně asi jako úplně nemám možnost s tebou nějak válčit, takže asi to uděláme takhle. Jenom mír, dobře, nemusíme mu nic dávat. Co kdybych ti dal? Jo, počkej, tohle potřebuju, Madrid. Jo, tohle. To je ta záludnost, která tam je v té civilizace 6, že musíte požadovat to město, které jste už dobili v té diplomacii po tom vítězství. Takže já chci mír, chci po nich Madrid. Nebo po něm a chci tyhle prachy. To je všechno, víc toho nemá. Tohle asi úplně nepotřebujeme, že jo? Ale tohle by se udělo. Všechno mi to dá. Já ale, jo, on je zoufalej, jasně, já bych ho mohl dobít, jasně, ale já nemám prostředky teďka, jak se tam k němu dostat, takže to by trvalo strašně dlouho a v tom válečném stavu, ono, ty města trošku jako upadají, takže já bych to asi uzavřel takhle. Takže mír, získáme Madrid, získáme čokoládu, rtuť a všechny prachy, takže takhle. Über Vorsichtigkeit sie gelobet. Zu helfen diesem Reich. Jo, jasně, no, pomáhat městským státům, co? Ale hlavně, že jsi suzerian jednoho z nich, ty. Beneficial for our empire. Perhaps we should send them an envoy. We have discovered... Co? My jsme objevili městský stát, nějaký nový? What the hell? Okay, dobře. Ty, prosím tě, jdi spát, už ty jsi teďka tak nějak k ničemu. No, to znamená, že s našimi jednotkami se stáhneme, jsou v podstatě k ničemu tady. V Madridu, jo, aha, ono se to opravuje, amfiteátr se opravuje pomocí tohohle, proto jsem to neviděl. Takže prvé monument teda, je za kolo, bude rychlovka a tak... Něco dalšího, ale Padlice. S tebou se posuneme semhles. Asi nic, ale co to je teda? Můžeme pořídit za víru, ale to je zase nějaká mini jednotka, to je nějaký guru, nebo co to je, guru a rytíř, to nechci. Tak, commercial hub, construct. Hej, to se napstaví, super. Nový městský stát je tady. Mír. Preslav s Montezumou. My jsme byli ve válce s Preslaví? OK, tak jo. Když to říkají, tak asi to je fakt. Co to je zač? Cože, kde jsme? Builder? Jo, tady. Jo, já jsem myslel, že jo. Ne, jsem. Může někdo? Že bychom rozpoutali válku s Viktorkou. Že bychom rozpoutali válku s Viktorkou.
Baby Plymouth. Ji rozlobíme. Ji rozlobíme. Tak, no, to nemám kam. Mi to tam blokuje ta mrcha. Já ti ten vějířek vezmu a víš, co ti s tím udělám. Kam s váma, hoši? Kam s váma? Tohle mě furt štve, že mi zabral ten diamant druhý. Že jsem to nekoupil. S váma, no uvidíme, jak je to tady s distriktama, jestli můžeme nějaký někde postavit. Protože jinak bychom tady postavili farmu, nebo něco takového. Hele, zatím běžte spinkat všichni. Kde je ten hňup? Asi nikde, asi už zmizel, nebo někde tady. Tak jo, další kolo. Španělsko obchoduje s Brazílií. Wow, brazilský tanky, ty kráso. To je dobrý. Wow, wow, to je správ. Telekomunikace, wow, ok. Se obávám, že tohle úplně asi nedoženeme, už tyhle ty pokročilý. Super. Jak to, že nemám dvě shipyards? A tady... Příští kolo. Urbanizace. Tady je ten neighborhood. Ten nebudeme moc postavit. Tohle to. Abych boostnul, kdybych vyhlásil Tomiris válku, že na ní máme casus belli. Ale to se mi fakt nechce, takže to je smůla. Archeologický muzeum můžeme postavit leda tak maximálně. Oprav silnici. Proč ne? Tak, s tebou, kamaráde, kam s tebou? Na hranici asi, pojedeme. Tak. Na hranici s váma. Co zde? Co zde? Trh. Já se divím, že jsem ještě nedostal toho Great Merchant. Vzhledem k tomu, kolik mám obchodů a cest a všeho možného. Přemýšlím si tradera, ovšem kam by jel. A tradera bych potřeboval postavit někde tady v těchto z těch městech, aby mohli jezdit do světa zase. Nebo tady v Texcoku asi možná. I když v Texcoku je to naprv, protože sem jede. A no, možná ne, možná se, ne, tady je jeden, ten jede sem, takže do Madridu mi nejede žádný teďka. Dáme market, field cannon, rangera, 24 kol za rangera, super, to je skvělá nabídka, hele, to beru. Ne, dáme market. Zde teda upgrade, hele, shipyard můžu, ancient walls, asi pravděpodobně amfiteátr. Jo, máme tady dost jednotek, ty nás teďka ubránějí v případě potřeby. Je tady někde tlačítko, jakoby, jak by to takhle... jo, tebe potřebuji vlastně překonvertovat, že? Je tlačítko na přesun jako přímo na tu jednotku. Protože to je ono, a super. Protože občas mě to ukáže, že s někým můžu někam jít, ale vlastně nemůžu. Nebo nepřesunuje mě to na tu jednotku. Nic, apoštola necháme apoštolem a tady koupíme dalšího misionáře. Tak,
musíme konvertovat. Tamhle se válčí teologický souboj. Mlátěj se knížkama asi, nebo možná nějakýma křížkama a půlměsícema přes hlavu. Možná, že bychom tam poslali našeho apoštola, aby jim ukázal začetoho zedismus. Výborně. No, výborně to moc není, protože musíme dělat tohle, což bude trvat strašně dlouho. 17 kol, to je katastrofální. Hele, pošleme tam našeho toho. No, pošleme. On tam nic neudělá, protože my si kým neválčíme, takže to asi jedno, nikoho tam nepošleme. Tak, economic, double, hele, počkej, amenities, jasně, diskra, upgrade units, jasně. Ha, co mám novýho tohle. Jo, ono mi to odstranilo, nebo ono to změnilo, ono to nahradilo. Protože my jsme tam měli toho buildera, že měl o dvě ty akce navíc, jo. A teďka to odstranilo, ale tu kartu to jakoby upgradeovalo a je to, že je o 30% levnější. OK, 100% Science Campus, OK. Plus 4 gold a plus 1 fate ze všech obchodních cest. Wow. Beru. Dík. To se mi líbí. Já teďka nemůžu žádný ty. Kdy můžu? 16 populace. To je daleko. Kolik mám? 11. To je hodně daleko. Další distrikt postavit, takže to s tím asi tady moc počítat nemůžu. Jídlo v pohodě. Stavím distrikt někde? Ne. Dobře, no. Kamaráde, ty jdi spinkat teda v tom případě, vy se tady opevněte. Ty... Já už jsem tam jednoho poslal, ale teď tam pošleme asi druhýho. Možná pošleme takhle, možná do São Paula. Když tohle zabereme tímhle. Jo, mohl by mi někdo říct, proč já tady mám rytíře. Haha, hotel. Jak jsi tam dostal? Musel jsem se překliknout u něčeho. Tady to bude na dlouho. Tady to bude hodně na dlouho, tady budeme potřebovat ještě jednoho. Minimálně. Co ty? Ne, tohle. Tak, výborně. Tak, ty máš ještě jednu akci, ty půjdeš postavit něco sem asi. Tak, dobře. A poštole. S tebou nic asi, hele. S tebou? Ty jsi tam dojel? Paráda. Tak, konec kola. Katolíci si zase rozlejzají, cože? Oni vyhráli ten kombat teologický. Ach jo. To není dobrý. Tebe sem, tady produkci, co tady za produkci, univerzita 41 kol, 65 kol faktory, tohle je fakt příšerný, ale neskutečně strašný město. Ach jo. Postavíme zdi. Jo, to bylo docela rychlý. Řecko, cože? Má víc turistů, jo.
si teda dovoluju hodně. Kam potřebuji já víc? Sem potřebuji víc, co? Tak. Všichni odsuzují Řecko. Tahle zase má problémy s mým, se mnou, že nejsem moc agresivní. A je vždycky, jo. Tahle má problémy, že nejsem moc agresivní a všichni ostatní mají problémy, že jsem moc agresivní. Vždyť tam byla 74%. Ok, sorry. Ty Brazilci tady dvojitý špion, what the fuck. V Madridu postavíme teda zdi. Tak. Jsme teda prokoučovali. Jak to tady vypadá? Zerismus začíná převládat. Lehce. Tak, odklikneme ještě jedno kolo. Nástup zerismu. Je trošku trápí to, že všichni jsou tak nějak jako vůči nám vepředu, jak je na tom ta věda teda. My jsme... Filip a Viktorka. Hele, my si asi podáme Viktorku normálně. Gorgo a Kongo jsou tady. Tady je Pedro. My jsme až tady. What the hell? My musíme začít pojídat ty slabší, to znamená Viktorka. Jenže problém je, že Viktorka je tak debilně rozlezlá. Co kdybychom zautočili teda na Viktorku? V příštím díle asi. Pravděpodobně ano. Ano, zautočíme na Viktorku. Ok, built an industrial era, late coal mine, dobře, shipyards, to by se dalo, two neighborhoods, to bude trvat hodně dlouho, než něco takového postavíme. Tohle určitě teda vyzkoumáme, co zde, medieval, už to musím taky postavit asi tohle, tradera asi dáme teďka. Potřebujeme za dvě kola. Tak, tady banka, Renaissance Walls. Někdo se přihlásil k odběru. Vítejte a děkuji. Great Zimbabwe. To je Wonder, ale jaký? To nepíšou. Oxford University. Že bychom v poušti postavili... Great Zimbabwe, 5 gold, 2 merchant points. Trade route, your trade routes from this city get plus 2 gold for every bonus resource within 3 tiles of the city. Every bonus resource. To je tak debilní wonder. Bonus resource, tady nemáme ani jedno, to jsou luxury. Bonus resource je tohle, ale to snad ani nepatří tomu, to je tři políčka, ale nepatří to možná ani tomuhle, tohle je bonus resource taky, že jo, ne, to je strategic ještě ke všemu, že to je jiný bonus resource, ne, tady ještě druhý, dva, dobře. Takže to říká, že jo, must be built adjacent, to commercial hub district with a market and adjacent to cattle, wow. Hele, já to postavím, to je... Prostě něco tak neskutečného, že to postavíme. Misionář, kde seš? Tady. Šiř naši víru. Šiř naši víru. Bombarda. My se přesuneme pomaličku, polehoučku na západ. Za Viktorkou. Tak.
Jo. My jsme splnili? My jsme splnili. Dobře. No, ale pro dnešek to bude všechno. Takže, tady nějakým způsobem budeme muset zahájit asi válku s Viktorkou. Nemáme žádný casus belli. Nic. Nic. Co kdybychom... Zhorší to náš vztah? So tady declare friendship with an enemy, broke diplomatic promise made them, we converted their... Oh, ok, to se jim nelíbí, když konvertujeme jejich města. A to jsme jedno konvertovali a další jsou daleko, to je zbytečný teďka dělat, protože konvertujeme jiný města. A warmongering, ok, Victor wants to expand to continent, you occupy different governments. Ještě se budeme muset podívat asi taky na vládu, jestli nezměnit. Každopádně, pro dnešek je to všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Civilizace 6 a z našeho Let's Play za Aztéky. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.